První červnový týden roku 2024 byl v Čelákovicích ve znamení sportu. Městský dům dětí a mládeže připravil a zorganizoval dětské olympijské hry. Pětidenní maraton různých sportovních disciplín proběhl v roce, kdy sportovce celého světa čekají hry 33. letní olympiády. Dětské olympijské hry Čelákovice 2024 nemohly začít jinak než slavnostním zahajovacím ceremoniálem s nástupem všech účastníků. Sportovci a rozhodčí složili slib, zapálil se olympijský oheň a vyvěsila olympijská vlajka. Tímto prohlašuji dětské olympijské hry Čelákovice 2024 za zahájené. S trochou nadsázky se dá říci, že dětské olympijské hry obsadily během celého týdne téměř celé Čelákovice. Konaly se na 7 sportovištích na území města Čelákovic, které spadají do správy zejména Čelákovické sportovní, a celou řadu sportovišť připravili k provozu i technické služby. Tímto patří poděkování i příspěvkovým organizacím našeho města, které se podílely na přípravě a zabezpečení sportovišť. Po slavnostním ceremoniálu se hned v pondělí ke slovu dostali běžci štafetového závodu 10x400 metrů. Hřiště Čelákovického městského stadionu nabídla soutěž v minifotbalu a Sokolovna a hala Bio z základní školy Kostelní patřily stolnímu tenisu. Dnešního závodu mám velmi dobrý pocit. Myslím si, že jsem okruh uběhl v krásném čase a jsem rád, že můj tým vyhrál první místo a jsem strašně rád, že naše město Čelákovice toto pořádá, tuto olympiádu, a každý se může zvýraznit, co vše umí. Druhý olympijský den patřil od samého rána volejbalovým zápasům. Čelákovické kurty u kapličky hostily i soutěže v přehazované, vybíjené a nohejbalu. A ke slovu se dostali také tenisté. Boje o medaile pokračovaly i ve středu. Na řadu přišel badminton a do vody se vrhli i plavci. Čelákovický městský bazén hostil soutěže v plavání a částečně i duatlon. Jsem trošku předpokládala plavu v oddíle, ale jsem ráda, že jsem vyhrála a plaval se mi dobře. Čtvrteční den patřil halovým sportům. Ke slovu se tak dostali čelákovické sportovní haly a tělocvičny, které poskytly zázemí florbalovým a basketbalovým olympionikům. Dětské olympijské hry Čelákovice 2024 vyvrcholily v pátek, kdy přišla na řadu královská olympijská disciplína atletika. Na městském stadionu se skákalo, běhalo a také házelo. A i v tento den byl mezi závodníky důvod k radosti. Běželo se nám všem, myslím, moc dobře. Měli jsme úplně bez problémů předávky, bylo to rychlý, bylo to všechno v pohodě, tak jak to má být, a s vítězstvím máme všechny velkou radost. Dneska se mi soutěžilo velice dobře, protože bylo super počasí. Přišlo mi, že bylo tak akorát, a trénovala jsem na tohle ve škole, jsme trénovali na tělocviku, takže jsem byla nějak připravená. Snažila jsem se udržet se vepředu a posledních 100 metrů finišovat. Tak dneska to bylo určitě super, je tady skvělá atmosféra a ten běh byl skvělý, protože jsem běžela s kámoškama, s kterýma i trénuju, a ještě máme osobák všechny. Závodilo se mi moc hezky, byla tady super atmosféra a jsem ráda za výsledek 5 metrů, protože už jsem se o to dost dlouho snažila a konečně se mi to tady povedlo, tak jsem šťastná. Závodilo se mi dobře, akorát jsem si včera mi někdo šlápnul na palec, takže ho mám možná zlomený, ale pocit mám skvělej. Hecla jsem se, zkoušela jsem to zkusit flopem, i když jsem nikdy neskákala flopem, a vyšlo to, tak jsem ráda. Úplně poslední disciplínou letošních dětských olympijských her byl maraton. Žákyně běžely trať dlouhou 2110 metrů, na žáky pak čekaly okruhy 2 v délce 4220 metrů. Dobře se mi běželo, asi nejhorší byl ten start, protože tam bylo hrozně moc lidí a jakmile se to už rozuteklo, tak to už bylo dobrý.
Závodilo se mi skvěle, bylo to dobrý, bylo teda trošku mokro, takže to klouzalo, ale naštěstí jsem měla tretry a bylo to v pohodě. Po rozdání posledních medailí už následoval závěrečný slavnostní ceremoniál dětských olympijských her Čelákovice 2024. Nechybělo stažení vlajky, zazněla olympijská znělka a uhasl olympijský oheň. Na všechny, kteří jakýmkoliv způsobem přispěli k tomu, že se dětské olympijské hry v Čelákovicích letos uskutečnily, jsem nesmírně hrdý. Vaše píle a práce si neskutečně váží a upřímně a z celého srdce za ní děkuji. Prohlašuji dětské olympijské hry Čelákovice 2024 za ukončené. A jak letošní čelákovická olympiáda vlastně dopadla? Nejvíce medailí z letošních her zůstalo v Čelákovicích a z městského stadionu to ani neměli daleko. Nejvíce medailí totiž získala základní škola Jana Amose Komenského. Samozřejmě, že jsem hrdý na to, že učím na škole, která je nejlepší v těch 15 sportech dohromady, když to srovnáme. Samozřejmě, že byly sporty, kde jsme byli na tom hůře, ale zase sporty, kde jsme dominovali. Dětské olympijské hry nabídly program v 15 sportech pro celkem 2260 závodníků. Sehrálo se 570 zápasů, proběhlo 122 rozběhů a 13 běhů, dále 122 rozplaveb a 1834 pokusů v dalších disciplínách. 95 rozhodčích se tady všechno staralo o děti, 30 pomocníků, 56 hodin se sportovalo na všech sportovištích, vypilo se 2500 lahví vody, 109krát se vyhlašovalo, předalo se 294 zlatých medailí, 294 stříbrných, 294 bronzových a napsalo se 327 diplomů. A já bych chtěla hrozně moc poděkovat městu Čelákovice, které nám umožnilo ty olympijské hry uspořádat. Ze statistických čísel plyne, že olympijský týden byl v Čelákovicích úspěšný a se sportem se tu rozhodně nekončí. Město Čelákovice totiž příslušným evropským orgánům podalo nominaci města k získání titulu Čelákovice Evropské město sportu 2025. Držme palce, aby na konci letošního roku zástupci města mohli v Evropském parlamentu v Bruselu převzít vlajku Evropského města sportu. Tak tedy sportu a tomu olympijskému zvlášť zdar.